Výročí narození Tomáše Bati si připomenuli představitelé města Otrokovice, zástupci absolventů Baťovy školy práce i otrokovičtí studenti z Mánevsovy základní školy i gymnázia. U Baťovy sochy v parku před společenským domem se jich za raního rozbřesku sešlo hned několik desítek. Dnes je 3. dubna a slavíme výročí 100 let od narození Tomáše Bati. Je to pro nás, pro otrokovičáky, významná oslava, protože ve své podstatě Tomáš Baťa dal základy modernímu městu, ve kterém máme to štěstí, že žijeme. Sešli jsme se tu i ze školáky, myslím si, že ten zájem o tu tradici baťovskou narůstá a můžu říct, že to je opravdu jenom dobře. Já si myslím, že o tom to už bylo řečeno hodně. Dnes ráno jsem zaslechl 4 relace jenom v rádi ve státním rozhlase a pro mě, který jsem přišel do Baťovy fabriky už v tehdy svitu v roce někdy 1969, jsem se ještě potkával s mnoha lidmi, kteří Tomáše Baťu a jeho syna znali a mám jako celou řadu takových pozitivních vzpomínek těchto lidí, kteří ten systém zažili, zkusili a musím říct, že bude ještě naší společnosti dlouho trvat, než se dostanou tam, kde on už dávno byl. Já bych především ocenil jako občan tohoto města, představitele tohoto města a společenské organizace, že těmto výročím letos věnují takovou pozornost. A mimochodem, oni to nebudou 2 výročí, ale budou dokonce 3, jak jsme se před chvílí dozvěděli. To znamená vstup firmy Baťa na půdu Otrokovic z tohoto města. Já jsem velice rád a mohu tedy říci, že se náš klub absolventů Baťovy školy práce rád těchto jistě početných akcí zúčastní. Kavárna Café Naděje v otrokovickém Senioru oslavila s příchodem dubna už 5. narozeniny. Poutavé odpoledne vyplnil kulturní program s hudebním vystoupením i řada domácích sladkostí a dalších výrobků. To radostných 5 let, protože kavárnu jsme vlastně začínali z ničeho, neměli jsme žádnou zkušenost s takovýmhle typem služby, s takovouhle provozovnou, s podporou města Senioru jsme to tenkrát zvládli, uskutečnili jsme to a rozjeli jsme sociálně pracovní terapii pro lidi s mentálním a kombinovaným postižením, který jsou, myslím, fantastický v tom, jak dovedou obsluhovat hosty naší kavárny. Hodně se za tu dobu, myslím, posunuli ve svých dovednostech. Kavárna, myslím, hodně nabídla veřejnosti, maminkám s dětmi, mezigenerační prostor, takže hodně radosti. Jednou jsme málem zavírali, to bylo v roce, kdy jsme byli podfinancováni a kdy jsme vedli obrovskou kampaň za to, aby kavárna byla zachována, zůstala. Nakonec se podařilo, hlavně teda zase s podporou města, ten program zachovat a i pro seniory, pro veřejnost, pro naše klienty. 5 let je krásný čas, mám z toho velikou radost a doufám, že kavárna bude ještě dlouho pokračovat. Není to tak dávno, co jsme na zastupitelstvu města rozhodovali o tom, jestli zachováme Kafé Naději a terapeutické dílny, které Naděje provozuje, a rozhodli jsme se kladně. Poskytli jsme více než 1,2 milionu na dofinancování výpadku, financování ze strany státu a tím pádem jsme tyto služby pro otrokovany zachovali. Takže z tohoto úhlu pohledu je určitě dobré, že se tady dneska setkáváme při příležitosti 5. výročí Kafé Naděje. Ta myšlenka je skvělá, je úžasná, proto jsme se také rozhodli podpořit a abych pozval všechny obyvatele Otrokovic, aby přišli navštívit místní kavárnu, nejenom městskou kavárnu v Otrokovické Besedě, ale také kavárnu tady v Senioru C. A ta myšlenka zaměstnávání lidí se zdravotním handicapem je prostě ušlechtilá, my ji budeme podporovat i do budoucna. Podporujeme ji také tím, že město Otrokovice vyčleňuje ze svého rozpočtu 10 000 částky na podporu Naděje Otrokovické OPS, což je OPS, která zaměstnává lidi se zdravotním handicapem, kteří v ulicích města provádí úklid a další drobné práce, které by jinak prováděly technické služby. A
zkrášlují nám naše město. Takže to je takový praktický příklad, jak město Otrokovice v letech dlouhodobě a teďka třeba krátkodobě prostřednictvím Naděje Otrokovické OPS podporuje lidi se zdravotním handicapem. Nabízíme fantastický kafe, nabízíme vlastní výrobky ze studené kuchyni, nabízíme zákusky, slané, sladké pečivo, nabízíme dobré víno, nabízíme toho opravdu hodně, potrpíme si na té dobré kávě. Máme otevřeno každý den od 12 do 18 hodin. V létě, které nám de facto už téměř začíná, máme zahrádku venku otevřenou, prostor pro maminky s dětmi, trampolína, dětské hřiště, vevnitř dětský koutek, takže jsme připraveni na hosty a na letní provoz. Nejlepší sportovce, sportovní kolektivy a trenéry za loňský rok ocenilo město Otrokovice. Při slavnostním večeru v Otrokovické besedě byly před zaplněným sálem dekorovány desítky aktivních sportovců, jak mezi dospělými, tak i mezi mládeží. Tak dnešní večer určitě krásný, protože jsme bilancovali rok 2013. Řekl bych, že naši sportovci nebo sportovci z Otrokovic dosáhli vynikající úspěchu a řekl bych, že vždycky je to takové velice příjemné jakoby setkání a já se na to celý rok těším a zvláště na tu část, kdy můžu neformálně promluvit se všemi, kteří se zúčastnili toho té dnešní akce a jsem rád, že sport v Otrokovicích má své místo a že je úspěšný. I letos se potvrdilo při vyhlášení nejlepších sportovců Otrokovic, že tady máme nadějné sportovce, nejenom seniory, mládež, ale i ty dospělé. Jsem moc rád, že Otrokovice je po léta dobrým partnerem otrokovického sportu a budu doufat a věřit, že Otrokovická radnice sportovcům poskytne to pevné zázemí, které potřebují v tom, když prezentují sami sebe, své kluby, sportovní oddíly a také město Otrokovice na republikových i mezinárodních úrovních všech typů soutěží. Měli jsme tady ocenění od individuálních sportovců přes kolektivy i za celoživotní přínos. Všech těch, kteří se věnují sportu ve svém volném čase dobrovolně, si velmi vážím a tímto večerem jim chceme dát takovéto poděkování za to, že tady jsou, že se tomu věnují a že dávají kus sebe sama pro ty, kteří mají rádi pohyb a sport ve všech podobách. My jsme se rozhodli, že zintenzivníme spolupráci s městem, že se budeme víc podílet na rozvoji jak vlastně sportu, tak vlastně těch ostatních vlastně aktivit, především zdravotnictví, sociální oblast a mládež, to je naše priorita. Takže samozřejmě podpora této akce je celkem logickým vyústěním vlastně té snahy o spolupráci s městem. Je to paráda, všem gratuluju, je úžasný se dostat. Tady to všechno začíná samozřejmě v tom regionu se prosadit a přeju jim, aby se jim to dařilo dál v nějakých krajských celorepublikových soutěžích a popřípadě nějaký šampionáty. Stojí to za to, je to obrovská myšlenka toho, ten kolektiv tady odměnit, aspoň ty lidi vědí, že se o nich ví a já jim všem gratuluju a přeju jim další úspěchy a aby to dotáhli aspoň do nějaké reprezentace v tom svým sportu a některým z nás, jako mně se podařilo, až na nejvyšší stupně, na olympiáda, nebo mistrovství světa, na mistrovství Evropy a to přeji všem, protože opravdu to stojí za to a my tvrdíme, kdo sportuje v jakémkoliv, na jakékoliv úrovni, takže je odolnější v dalším životě, jak psychicky, tak fyzicky a má to něco do sebe a hlavně je potřeba dostat tu mládež a tady je to vidět, že ta mládež dostává podmínky k tomu, aby byla dál úspěšná. Tak já si myslím, že toto byla velice pěkná akce, která prostě ukázala, že Otrokovice žijí sportem a tak to má být. A ta podpora jednak starosty a jednak teda nějací ty sponzoři, kteří k tomu jsou vždycky nutní, pomohli vytvořit tady takový pěkný večer. Super, jsem nadšený z toho. Vůbec jsem to nečekal a moc děkuju městu za nominaci vůbec. Ale to ocení, je to pro mě čest být druhým v Otrokovicích, na druhém místě.
Tak já si myslím, že Otrokovice jsou podmínky jako samozřejmě dobré. Město se snaží co nejvíc podporovat ten sport. I když samozřejmě vždycky všichni víceméně neřveme, ale jako když je vždycky chceme víc a víc a tak dále. A víceméně jsem se tady vrátil po druhé, začal jsem tady 2 roky, pak jsem přijel do tých na Pajdel a po těch 4-5 rokách jsem se vrátil zpátky té ženské házené. A no, je to tak, chybí mládež na to, že aby ta házená se nějakým způsobem ještě udržela, ale doufám, že to vydrží co nejdýle zkrátka. Aby byl ten nějaký ten sportovní materiál, aby chtěl s tím pracovat. Ocenění po 50 letech, první ocenění, které jsem dostal, po 50 letech, co hraju kuželky, tak první ocenění, které jsem dostal. Tak jak přislíbil pan starosta, že možná příštím rokem, nebo když se konečně nám postaví kuželna, protože stejně nemáme už kde hrávat, stávající kuželna, která je, tak snad je teďka nějak v akci pronájmu, nebo tak nějak, takže nevíme, kde budeme hrát, jak budeme hrát. Ale podle slov pana starosty vypadá to, že by se měla postavit v budoucnu kuželna. Chtěl bych si ještě na ní zahrát. No. Ráda bych jméno svého manžela poděkovala za cenu, kterou získal. On je jistě také za to velice rád a těší ho to i pro budoucnost, takové ocenění jeho sportovních výkonů. Otrokovická naděje OPS otevřela nový provoz, kde klienti připravují výrobky studené kuchyně, jako jsou chlebíčky, saláty, chuťovky a další pochutiny. Ty ochutnali také představitelé města, kterým pracovníci Otrokovické naděje OPS naservírovali přímo na pracoviště jako nabídku nových služeb, ale i poděkování za dlouholetou podporu. Služba Naděje Otrokovické OPS, což je organizace, kterou si založila Naděje, zapsaný spolek, a založila ji za tím účelem, abychom byli schopni poskytnout lidem s mentálním a kombinovaným nebo jiným zdravotním postižením pracovní příležitost. Takže smyslem našeho počínání je vytvářet především chráněná pracovní místa. Započali jsme na podzim minulého roku v rámci úklidových prací ve spolupráci s městem Otrokovice a s technickými službami, kdy naši klienti, respektive jsou to naši zaměstnanci, a to je důležité podtrhnout, uklízejí dětská hřiště na Baťově a dostávají za to mzdu. A toto je druhý program, který navazuje na naši tréninkovou kavárnu Café Naděje a v podstatě je zaměřen na studenou kuchyni, na gastronomii. Naši klienti se v Café Naděje učili obsluhovat hosty a připravovat jednoduché nápoje a pokrmy, a toto je jakoby vyšší stupeň, kdy přecházejí tedy do skutečného zaměstnání, kdy se dostávají do náročnějších situací, kdy musí skutečně odvádět ty pracovní výkony. Samozřejmě, že je to práce s jistou mírou podpory, ale je to každopádně vyšší stupeň než sociálně pracovní rehabilitace v sociální službě. Koho chcete se svými výrobky oslovit? No, my bychom chtěli oslovit a začínáme v podstatě oslovovat
kavárny v Otrokovicích, chceme oslovit i firmy s tím, že bychom byli rádi za možnost dodávat jim svačinky či případně jiné produkty v rámci studené kuchyně. Chtěli bychom, a to myslím, že už se prokázalo několikrát v rámci Kafe Naděje, že jsme schopni dělat rauty, že jsme schopni zajistit catering na nějakou akci. Takže my jsme právě teď ve fázi, kdy scháníme odběratele. My jsme zaměstnání, chráněného zaměstnávání šli především s tím, že naši klienti se v našich sociálních službách Naděje významněji posunuli, jejich schopnosti a dovednosti se díky naší práci zlepšily v řadě ohledů a každý člověk potřebuje práci, potřebuje být užitečný a tohle je vyšší stupeň, kdy teda skutečně musí odvádět tu práci, vidí, že to je práce, podepisují pracovní smlouvy, jsou v pracovně právním vztahu, tak jako běžní lidé v rámci nějakého principu normality, normálního života a dostávají za tu práci samozřejmě také mzdu. Takže my si od toho slibujeme to, že se významně zlepší kvalita jejich života.